Hezký den, milí pokroví posluchači. Znovu vás vítám z pražského Kings, kde se hraje o 20 000 euro za krásných 80 euro. Mám tady hosta, Martina. Myslím si, že všichni poznáte, nemusím dodávat asi příjmení, že ne. Martine, prosím tě, proč jsi dorazil dneska si zahrát tenhle ten turnaj s, myslím, hezkou garancí a malým bajnem? No dneska jsem dorazil, protože zaprvé jsem neměl moc co dělat večer, neměl jsem žádné plány, za druhé dneska o 5 minut prodloužili levely, takže jsou 30 minut, takže to je... My jsme se o to zasadili. A tak to je dobře a... Prostě chtěl jsem si zahrát, měl jsem chuť do hry, tak proto jsem přišel. A určitě jsi věděl, že tady bude pokrmán, takže proto to jenom tak jako dodám, že jo. Prosím tě, Martine, mě by zajímalo, kdyby si znovu začínal teď se svojí pokrovou kariérou, co by si sám sobě poradil, aby si byl lepší? Jo, to je těžko říct, protože je úplně jiná doba, než byla. Ale teď zase je lepší přístup k informacím, takže se dá to hodně nastudovat, prostě z různých těch solverů se dá studovat, dá se z nějakých výukových videí, které jsou jako za relativně slušnou cenu dostupné různě po internetu. Takže se dá, jsou lepší přístup k informacím, ale zase to mají všichni, jo? Takže určitě bych doporučoval kromě hraní i hodně studovat. A něco třeba úplně základního, co tenkrát, třeba kdyby si vzpomněl na sebe na začátku, co tenkrát si třeba nevěděl? No nevím, co bych na to odpověděl, protože... Jsi byl profík už úplně od začátku. No samozřejmě jsem nebyl profík od začátku, ale od začátku prostě ty informace nebyly a hralo se spíš podle toho, jak kdo tu hru sám chápal ze svých her. A těch knížek ještě až tolik nebylo, nebo byly napsané takhle na dnešní dobu zastaralé. A ta výuka taky nebyla taková, jako tolik nějakých koučů, co teď je možné, ani těch videí. Takže to byla trochu jiná doba. No. Hrálo se víceméně podle toho, jak kdo si tu hru sám našel. A teď už je možné si toho nastudovat jako strašně moc. V dnešní době, takže je fakt jiná doba, než byla, když já jsem začínal před nějakýma skoro 20 lety. To určitě, já teda hraju jenom 13 let, ale i v tu dobu ještě nebyly různé věci na studování, co jsou právě teď. Když by si měl vypíchnout nějaký tvoje silné stránky a naopak třeba ty slabý, něco, v čem možná sám by si řekl, že ještě by si měl trošku zabrat. Je něco takového vůbec? To je těžko říct, jako i ty silné je těžko vypichovat, i ty slabé jako těžko, prostě určitě něco by se našlo, jo, jako silné stránky jsou spíš to, že umím jako docela dobře čistou hru a vím, co kdy dělat a ty zkušenosti už taky jako, to se vlastně, jestli to je celá stránka, to nevím, ale člověk už ty zkušenosti má, na rozdíl od třeba nějakých prostě 21 kluků, kteří nemají tolik nahráno. A slabých stránek, jako taky by se určitě něco našlo, tak určitě někdy jsem možná až příliš opatrný v některých spotech a hraju jako spíš méně variančně než víc variančně, ale taky ne vždycky, jo, taky někdy umím jakoby zahrát víc variančně, takže je to otázka, ono je to jako, ono se to těžko hledá, já jsem spíš takový komplexní hráč, co jakoby víceméně všechno nějakým způsobem vím, ale zase, že bych nějaké úplně silné stránky měl, to taky těžko, jako nechci moc hledat a slabiny taky určitě mám, ale těžko o nich mluvit. Ale doufám, že ne nějaké jako obrovské, jo, že spíš to jsou takové jakoby spíš drobné věci, nebo pak spíš tou variančností, že spíš se snažím hrát jakoby méně variančně než víc variančně. No, že kdybych hrál víc variančně, tak bych možná měl víc nějakých prvních míst a takových, ale zase bych méně často se dostal na placené místa a takhle, takže jo, nebo bych musel prostě dělat víc re-entries v těch turnajích, takže je to prostě vždycky něco za něco. Poslední otázka. Když se podíváš, jaká je teď česká pokrová scéna, mohl by si mít jedno přání. Co by to bylo? Co by si přál, aby to zlepšilo třeba ten český pokr? Mě to máš dneska strašně těžké otázky. Já jsem se je snažila těžce vymyslet.
Tak já bych, jako, jak už jsem řekl v tom dlouhém rozhovoru, že já bych chtěl, aby ty struktury tady turnajů v Praze a v Česku obecně byly trošku lepší, než jsou, že jsou tady jenom jednodenní turba a kdyby byly prostě ty turnaje pomalejší, dvoudenní, aspoň nějaké, tak by se prostě všichni ti hráči naučili prostě jako lépe hrát a taky bych si přál, nevím, jestli můžu, jako aby ty zákony na poker se pořád nezhoršovaly, aby prostě tady vlastně ti poslanci a ministerstva ten poker nezabili a přál bych si, aby jak nejvíc hráčů ten poker hrálo. No. Moc děkuji za rozhovor, Martine. Já není zač. A hodně štěstí do hry dneska.